Dneska hrajeme mapu PP Land. Měli jsme nastavit aspoň 15 šťouchů. V závorce je napsaný, že by to mělo stačit i Radimo. Vítejte, hoši. Fakt to tam bylo napsaný, to jsem se nevymyslel já. To jo, prostě... To je vyloženě v názvu této mapy. Dobře, máme tady hledat nějaký záludnosti, nebo prostě jedem? Můžou tady být secrety, jsou tady jamky, které jdou dát na Hole in One, anebo na Hole in Two. Jo. A jsou tady pak prostě jenom věci, které jsou záludný, jako. Tady je třeba nějaká díra, kterou jako vidím. Já jsem to málem trefil dvakrát už. Já jsem to trefil teda. Ale kolik no, tam tak musíš... já jsem to zase netrefil, no. Tak pojď, teď. Jsem dal moc. Já podle mě nevím, jestli ta díra je vůbec dobrá. No bude, určitě. Ty kráso, já jsem dal lehce pod a lehce přes. Vy máte nějaký problém, hoši? Ne, já jsem chtěl zkusit ten secret. Aha. Tak ten secret se vůbec nevyplatil. Díky moc. Díky moc. Tomáš, co je, čem je problém? Tomáši, to, co se děje prostě? Zrovna to bylo. No. Kámo, tohle je show, který jsem měl udělat na začátku, vole, a mohl jsem mít 2 a ne 9. To šlo na dva šouky. Skvělý, vole. A my jsme všichni loupáci a prostě chtěli jsme se trefit do trubek. Dobrý, vole. A nebo dát Hole in One. Jediný rady byl prostě z nás tady rozumný. No a teď 15 rady mu by mělo stačit, očividně mu to stačilo. Bo. No to stačilo, to je jasný. Stápu, rozumný. Primitivo. Stůj. Ok, a tady odsud bych dal třeba tolik. To bylo moc. A nebo moc málo. To bylo taky moc, to poznám. Ty vole, já jsem dobrý! Ty kráso, to máš na 3. Pěkně. Na 5. Dal jsi to na 5. Není to zklamání, je to 1 přes Pesky. Pár a rady to dal přesně na pár. 4, vole. Tak jo, jaký je skóre? No, hele, už jsem jeden. Začínáme podobně jako minule. Jo, a jak to skončilo pak, že jo? No. Ale prostě teď už nemusíme Tomášovi, jakoby... Dávat tu výhodu. Co myslíš, jasně. Rady? Jo, já jsem jenom hloupej. Jo, Tomáš, tak kámo. Jako, jak to, že mě to nezarazilo na konci, what the fuck? Musím se ptat, co děláte? No, dali jsme asi trošku větší, než bylo potřeba. A mysleli jsme si, že to nebude problém. A očividně to problém byl teda. Ty kráso. Byl to velký problém. Takže... O, můj oblíbený. Vabank, to mám rád. Já se rád doklikám. Jako? A ne, já jsem spadnul špatně. Počkej, a kam mám jít teď? Wow, já jsem prohrál vabank, mě to prostě dalo špatně. Jo, tady. No tak to je super, tohle je fakt pecka. Jsem vždycky chtěl, ty vogo. Hoši. Hej, ta mapa je rozbitá! Ta mapa je asi rozbitá. Ta mapa je rozbitá! Co vám je? Je tady Erko? Je. Ale na start, ne? No. Jo. No tak to si zase tak moc nepomůžeš, ne? Kamo, ta mapa je... To? Tam je díra! Dobrý. Hej, co to? Kamo, ta mapa je rozbitá. Já seriózně. Kamo, tak teď jsem přeskočil jedním odrazem, třeba 2metrovou zítku, vole, to není real? Jo, teď jsem spadl do díry, to je výborný. Kamo, já už jsem tam mohl bejt. Dobrý. Hej, co to? Je fakt rozbitá. Kamo, tady jsou úplně náhodný boosty, já nejsem schopný se dostat přes ten randomizer. Jakože, mě to vyhazuje úplně špatně, kamo, ale jako totálně. Vteřin. Ne, nepadej už, 30 vteřin, prosím. Tady jsem vypadl třikrát, teď... Pojď, randomizer. No, teď někam stíhám. Padám, teď někam to padám. Stíhám. OK, OK. A teďka okay. Jsem jako, že vypadl špatně. Jako, OK. Že... Ne! Ty krása, mě díra, ne. Ještě jeden odpal, stíhnu, pojď. Pojď. Ne. Tak se v hajzlu, já jsem trefil tu díru. Já jsem se zastavil přímo před tou jamkou! Ty jsi měl lepší pozici na to, no. Ty krá... Jak lepší... Kamo, já jsem se nemohl dostat přes... No, že jsi byl... Byl jsi víc vlevo, že jo? To jsem dělal takovou dobu. U toho... Vole, nemohl jsem trefit ty kůly, vole. Ty krásu. Já už jsem měl čas jenom na jeden odpal a byl jsem moc vpravo, takže já už jsem se nemohl odrazit dobře. 25. No, 25. Super. Hele, dobrý je, že to je férový. Jo? Dobrý je, že máme to je prostě jako... týmová hra. Tak tady to není jenom na šťouchy očividně, ale vole, tady to je jako... A já třeba sem. No to jsi vybral přesně dobře, vole. Jak to? Teď jsem to zkoumal.
Ale ne, tady je zase zrychlování. Jo, tak chcete radu, kam máte jít? No. Je to úplně jedno. Jsou všechny stejný. Jaha, já myslel, že ne, to tak nevadí. Jo, čum, čum, kde jsem, vole, jo, za rohem. Jenom až se budeme bavit o nějaký pozici, vole. Pic, tuj. Dobrý, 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 dobrý. Dva. Co? Rady, můžu se tě zeptat? No tak očividně nejsou všechny stejný teda. Rady, můžu se tě zeptat? Ty vole, kamo, já prostě vždycky trefím ty dveře, když se otevřou. Můžu se tě zeptat, Rady? Jakože, já nemůžu za to, že se nemůžeš trefit, tak když koukáš. Zase se otevřel očima, kam se strefil? Kam se strefil? Kde byla ta díra? Do jámy, vole. Ale kde? Tam byla nějaká jako skrytá? No jasný. Jo, aha, ty jsi mohl spadnout. No to, co mě odrazilo, nějaký pant? Jako do té vody si mohl spadnout. Jo, jo. A ta voda byla jako jamka. No. Aha, kam, tak to jsi ani nevěděl. To jsi ani tak nevěděl. A pak, co máte za problém, vole, co máte za to problém? To ani nevěděl, Rady. To mi neříkej, já? Že jsi věděl. Neříkej mi to. Jsem to věděl, vole. Nevěděl jsi to. No to dá, jo. Kamo, fú, dobře, takže já mám druhý místo. No, tak to se může změnit hodně rychle tady na té mapě, očividně. Nedávej to velkou. Já vůbec nevidím, kámo, já... Mám trošku strach už teď. Já nevím, kam chci. A tam je boost? Ha? Co se stalo? Ten boost je špatně nastavený. Kamo, co kamo, to mě to vyhodilo ven? Kamo, co jo, to je? Ten boost je špatně nastavený. No, ty když jsi moc rozjetej, tak ti vyhodí ven ten boost. Fakt? Přijde vám? Přijde vám? To stalo se mi to dvakrát třeba, no. Buď zdrav. Děkuju. Ty vole, jsem. Já tady vyskočím. Co tady je za boost? Já jsem dojel k nějakému rohu a najednou jsem... Já vůbec nevím, kam jdeme. Nice. Podle mě jsme šli špatnou cestou, Tomáši. Asi jo, jste šli. Jo, šli jsme špatnou cestou. Ty krásu, tak teď, kdybych tam dopadl na tu růžovou, tak bych tak normálně... Ne, že bych si poškodil svoji myš, kterou aktuálně používám. To se mi... Nikdy nestalo. Tam to, seš? Pěkně. Yes, 11. A tam to trafil jako fakt hezky. Stůj. Stůj, stůj. Do zatáčky, a dej třeba 2.9, 2.8. Jo, to je dobrý. To bych mohl. Ne, to nevadí, já to dám na 12, já si počkám. Já do toho cíle nespěchám. Přibližuju se, no tak to se, tak to se nepřibližuješ ani náhodou. Ani náhodou se nepřibližuješ, to jsi mílový kroky. Mílový kroky, aha, tak to jo. Ok, tady je nějaký jasný jumpoš. Ale jako kam? Jo, tam. Jo. Tak já jdu jumpoš. Jsem se komitnul tomuhle, nedá se nic dělat. Já bych se na ten jumpoš možná vysroš. Vabank, pojď. Nezasekávej mě, jeď. Já nevím, jestli ten jump jde. Já si myslím, že jde. Tak já jsem teď v tak blbým místě. Ne, ne! Jak to, že mě to vyrazilo ven? Jde, v pohodě. Tak já musím čekat zase teď. Tak čekej. No, tak jako abych měl dost času potom, ale dočká, že? Ne? No, ještě abych pak měl dost času, vole, ale. Jo, jde to úplně v klidu. Jde to úplně v klidu? To jsme rádi, Rady. Jo. Jak to, že máš 4, vole? Protože jsem to našel, vole. Jak jsi to našel? Jenom ses tam trefil. No, my jsme to taky viděli, Rady. My jsme to tak, to není jako, že jsi objevil Ameriku. A já ty Indiáni tam už byli, ty objevili první, protože jsi tam narodili. Hele, už je to jenom o 2, jo? Ne, já tam vním 3. Jo? Vím číslo je 3. Vím číslo je 3. Pif. Pif, paf, paf. Pif, pif, pif. Jo, chápu, tady ti to nabere. Jo. Okej.
Chápu. OK. To nabrání je teda špatný, jo. To nabrání je špatný, no, to nedělej, prosím tě. Tak jo, hoši. Nebo já, jako udělej nevím, to, na kolik to máte vy, já to mám na 3. Jakože slovy 3. Jakože no, já kdybych se teď trefil dobře, tak to budu mít taky na 3, ale myslím si, že to budu mít na 4 spíš. Fakt jo. Mm-hmm. Tak to jsem na tebe zvědav, opravdu. Tak 5. Možná spíše 5 bych jako si dovol tvrdit. Tak to bude 5. Jestli tohle vede do jámy teda. Jo. Kamo. Jo, ono to nevede do jámy, to je past. Ne, to jo, vede to dáme, dobrý, dobrý. Jenom se ti může stát, že se zasekneš vole vorantlíku prostřed, co se stalo mně. Můžu se zeptat, o kolik teď jsme? Jenom tak jako mezi náma? Nevím, nepamatuju, na kolik jsem měl, na 3? Na 3. Tak opět. Opět jsme tam opět. No, ale nejsme ani v půlce mapy, vole, takže jako... No to nejsme, ale ta mapa je rozbitá, takže se může stát cokoliv, jako. No právě, takže bych na tom to moc. To je důležitá věc, co musíme zvídit. To bude moc. Ne. Dobrý. Zastavil se. Počkej, ty jdeš do jiný díry, ne? Do tý jsem šel no. Taky, do tý jsem dal na 3. Občas jdeš vy do jste nešli díry. Do tý roury? Ne, proč? Kdy tady to bylo jednodušší. No to, jakoby, na kolik to měla rady, prosím tě, na 10? Já jsem dal na 3. Tak to bylo málo. Tak tohle bylo málo, hodně. To bylo hodně málo. Okej. Teď kde? Kde je díra? Kde je jáma? Teď jste mě vychýlil někdo, Honza. Já? No, narazili jsme do sebe. To nebylo mojí vinou, ale. Ty krás, ty jsi tam dobře zastavila, Rady. Ty vole, to bylo víc, než jsem chtěl asi tohle sto. Nebudu lhát. To je dobrá díra, nebo to je špatná díra? Kamu, každá díra je dobrá, když funguje. Jo, tak to je špatná díra. Ne! Kámo, tak a ty jsme oba dva na stranu, skvělý. Počkej, a teď jdu kam? Piv paf a pojď. Do tady ty díry nechoď. Ne. Ta to nebyla, jo? Ne. Kámo. Tady je takový bait. Je tady hnusný bait, no. Je tady fakt jako vošklivý bait. Takže bait či nebait. To je baitíček. A Tomáš se na něj teď chytil. Ne, to není, že bych se chytil, já jsem ho viděl, vole. Ale myslel jsem si, že jsem dal správnou velikost prostě šťouchu. A bohužel mě to vypeklo. Ty kráso, no. On se nepříjemný. Se teoreticky dá stihnout. Ne! Doprčit znovu! Tak nic, tak já jsem vystroukovaný. Tak teď jsem se trefil do strany. Tak já jsem vystroukovaný. Tak nic. Mě to teď posunulo. Tak nic, to se stává. Minus. Ty jsi to tam dal, ty jsi to stihnul. Na poslední možnou chvíli. Kráso, lucky. Já úplně jsem si říkal, tohle bude dobrý, vole, to trefím. A jak jsem viděl, jak jsem přijel ten kopeček pomalu, tak už jsem měl, vole, zástavu srdce. Taky jsem si to myslel, ale nedá se nic dělat, Tomáši, alespoň jsme se od sebe nevzdálili. A je to no, souboj to mezi námi. Teď jsem to mohl krásně otočit zrovna. A nebo já jsem to mohl otočit. No tak, ty nemáš co otáčet, ty vedeš. Jo, to je pravda. Mohl jsem otočit tvoji šanci na výhru. Takže by byla neexistenční. Zajímavý. Možu, kam se chcem dostat? No, já vidím, kam se chcem dostat, ale budu muset hodně pomalu. Pokud mě někdo nevyrazí! Děkuju. Jo. Otázka, jestli sem chcem. No to chcem. Jo, aha, chcem! No samozřejmě, že tam chcem, vole. To už jsem tam mohl dávno bejt. 4x. 5, vole, zbytečně úplně. No, tak seš o jednu blíž, no, Tomáši. No, mohl jsem bejt o 2, vole, třeba. Mohl jsi bejt dvě, prostě. Koši, nehádejte se, prostě. Ale Rady je 4, Rady má 4. Ježišmarja. To je dobrý, to je... Jako, jsme v půlce mapy. Ale je to o 4 a jsme v půlce, no, jo, no, a je to o 4, tak to půjde. Žádný portály tady nejsou. Já tu nic nevidím, no. Podle mě se musíš prostě dobře trefit přes tu. Hole in one. Když bys mě počítal, že jsem se trefil do křoví. Aha. mm.
Tak takový hole-in-one jsem taky párkrát. Moje oblíbený, můj oblíbený druh hole-in-one, kámo. Jo, prostě já říkám, záleží, jestli to taky jako, ty vole, jestli na to hrajem nebo kámo, ne. Kámo, tady je podle mě jeden jediný patník, který se dá trefit a já ho trefím, vole. Tak já jsem ho trefil taky. No, tak vítej v klubu. Yes, díky, vole, Tomáši. Vole, ty jsi do mě díky, strčil. Díky. Teď se třeba mega pomohl, protože já už jsem to měl jako špatně rozehraný teď, ale teď díky tobě budu mít ještě něco lepší. Sedm. No, hele, ale... Nepříjemný. No, jako měl bych osm, kdyby se do mě neštouchal. Kdyby se do mě neštouchal, tak mám osm. A děkuju. Už to mohlo být jenom o dva, teď je to o tři. Vážím se toho. Jo, tak tohle to je pěkně hnusný. No, teda. Tak to je výborný, no. Okej. Okay. Skoro. Okej. Okay. Trefus tam někdo? Ano. Jsem tam. Fakt, jo. Je. Ty vole! Kamo, já jsem měl natažený šťouh a v tu chvíli, jsem to pouštěl, tak do mě narazil Honza, jak tam přijel. A jsem nebyl já. Když tady stojíme vedle sebe, rady se netrefil, tak kdo to byl, vole? No já ne. Aha. Aha. A on to nebyl, vole. To je, vole, Bart Simpson, já to nebyl, vole, gig. Teď jsem někoho narazil trochu. No, no, tak to jsem nebyl já, kámo, to byl Rady, víš, jak tady není. No, jako, no do někoho jsem narazil, to byl ty, no, podle mě. To jsem byl já, no. A škoda, teď jsem do toho maličko šťouchnout, maličko. To je pět, kamaráde, já si tam dojdu, vole, do konce mapy. Mně se to jako moc nelíbí právě. Počkej, tady no, to... No tak teď musíš rychle šťouch. Mohla tady to být zkrátka, Rady? No právě jako to chci zkusit. Jo? Mohla. To byla zkrátka k cíli. Aha, takže stačilo se tam zastavit. Jo, no, vidíš to. A já jsem právě myslel, že to musí být prostřelit. No, takže... To nevadí, to nevadí. Ale on má trošku náskok nad náma. Jo? No počkej, a teď dostane jednou DNF a najednou se to otočí, vole. I jako vrátil by se k nám. To je pravda. Vrátil by se k nám, no. No, tak teď tady budu mít hole-in-one, kámo. Nepřijde ti, že to je zkosený. No, zkosený to je, ale ne tak, abys to přeskočil. No, teď si dal hole-in-one do keře v podstatě. Hole-in-one do keře, jo. Aha. Stůj. Bomba. Tak pojď. Pic. Máme jít jako sem? Pic. Aha, jo, aha, ty se to tady můžeš, vole, zkrátit. Kámo. Tak to je hnus. Počkej, jak to zkusím. Tak to bylo moc. Jo, aha. Pěkně. Tak to nefunguje. Nebo ty jsi to dal přes ty bubny? Jaký bubny? Přes bubny to podle mě ani nejde. Já jsem se odrazil ze zhora. Okay. Sjeď tam! Na kraji zhora! Kámo, já se zase zastavím na hraně, vole! Ach jo, tak já jsem tady viděl něco, co tady nebylo. Jak? No, musíš dát menší, no. Musíš dát menší. Odsaď dej třeba 2,7. Já mám takový blbej pocit, Tomáši, že... No, 10, to bude minimálně, vole. Jestli zastavíš na hraně, tak to bude 11, vole. No, tak 10, dobrý. To se mi nelíbí. Honza tam viděl nějaký bludy. Že prohrává o dva najednou. Já jsem tam viděl nějaký, jako, já jsem tam viděl něco prostě, co mi nevyšlo úplně. Co tam nebylo, jo? Jo, něco tam nebylo, prostě jako jsem, jako chtěl jsem vařit, ale spál jsem to. Co to bylo za zvuk, vole? A nebo jsem spál se, to nevím. To má být jako boost? Počkej, ty tam dojedu nebo ne? Tak ty musíš dát dostatečně velkou. Jo, tak. No tak to jo. Kámo, cože? Já jsem se zastavil na nějakým rantlu, já jsem tam málem byl. What the fuck? Já jsem se zastavil jak na parapetu, vole. Tak to je v prdeli, no, a teď už to netrefím. Okej. Okay. Dobrý. Kámo, to je fakt peklo, tady ta jamka. Ty kráso! Jo, tam byl portál od někať, víš? No byl, ale nevím odkud. Dobrý, jsem tam. Na 6. Vole, Tomáši, vole, co děláš? Kámo, viděl jsi, kde jsem se zastavil, Rady? Já jsem myslel, že já mám 6. To bylo lucky. A já jsem se zastavil na hraně toho.
to není možný, já jsem se tam na druhý pokus trefil, zastavil jsem se na nějakým parapetu a teď se tam sedmkrát nemůže trefit. Tam se dostaneš dolů, vole. Aha, no tak jo. Přímo k tomu, do prdele! No tak se tam dostaň, co ti brání? Zastav se na tom parapetu. Máš 30 vteřin. Hele, máš 20 vteřin. To je 3-8 nebo tak něco a přeletíš to a spadneš do té jámy přímo. Ne asi, dej třeba 3-8 a přeleť to. 3-5 možná z tady tým pozice, nevím. No. Je to do prdele, fakt. No to je, ale to ještě není ta jamka. No já vím, ale tady už jsem měl dávno bejt, jo, vole. Jsem sem poprvý málem spadl, no. Ale jako... Jo, Tomáši, co myslíš? Ne, kamo, já jsem na druhej šťouch, jsem spadl skoro sem a zastavila mě nějaká vystouplá textura. A já jsem říkal, kamo, tak to je zkrátka jak svině, to se trefím. To nemá smysl se snažit trefit tam, no, vole. Akorát, že vůbec, vole. A to jsem tady mohl bejt. Okej. Okay. To jsem nechtěl. Tady ten typ prostě jakoby jamky. Oh shit, ty vás skoro. Nice! Na 3. Ty je vole. Je to dobrý. Tomáši, držíš se, je to dobrý. Teď stačí, abys dostal DNF, kámo. Víš co, teď si to vyrovná, když dostaneš 25 a bude to ready, vole. Jako zbývají nám 4 jamky, může se stát cokoliv, jako samozřejmě. Právě, já si budu držet, vole, jakoby víš co, ty dva před sebou si budu držet. Jo, teď v pořádku, teď podrž si ty dva. Tady ta jamka je příšerná. Všechno je v normě. Tady bych si ještě možná dal jeden šťouch. Možná ještě jeden malej. Asi jo. Tak to mohl jít už zprava klidně. Možná maličko doprava. A ty bych dal takovou dvojku prostě jako. No, je. To si děláš srandu, ne? To bylo 2/4, ne? Forfit. To bylo 2/4? Forfit. A 13. Dobrý. Tak jo, přiblížil jsem se k Radimu. No to jo, no. O 10. Teď jakoby, když ty dostaneš DNF, tak a Rady taky, jak budeme všichni u sebe. Jolo. Jo. To se musíš trefit ještě ideálně, no. What the fuck? Ne, ono, už jsme se dotkli země, víš, takže nás to respalilo. Dobrý, jo. Je to v pohodě. Dobrý, v klidu. Pohodinda. A dva. Je to dobrá práce, Rady. Když jedu z prostředka a mám šipku přesně na prostřední čáře, jak to, že padám dolů, no, můžu se zeptat? Na jakou stranu si padal? Doleva nebo doprava? Doprava. No, tak musíš víc doleva. Jo? Než to, co jsi dal. No, tohle mi zrovna přijde, že už je moc doleva. Teď bych to dal trošku doprava. Takže trošku doprava je na tu prostřední čáru. No, na prostřední čáru. Já jsem mířil normálně na prostřední čáru a... Tak tam jsem byl od začátku, bych chtěl říct. A dopadlo to tak, že jsem byl na prostřední čáře. No, ale tohle je dobrý, Tomáši. Mm-hmm. Tohle je dobrý. To je moje klasika. Já vždycky rád se zastavu těsně na tou hranou, víš co? Přímo na hraně, prostě. Abych si mohl dát vždycky ještě jeden ten šouk navíc. To je jasný. To je moje oblíbený. Ale dobrý, já jsem spokojený teď jako s výsledkem. Je to o 20, no, to jako to se furt dá ještě, to vole. Jako není to nereálný. Není to nereálný. Jo. Aha. Ty vole, tam bychom se možná trefili ještě do toho košíčku, vole. Tak by to bylo lepší, no. Ty kráso. Aha, super. Ne! Podělaná palisáda, vole! Nice, tak jo. Já jsem košíček. Yes. Koukám na vás, sleduju vás, fandím vám. Rady to dal na 6, to je dobrý, ok, to jsem čekal, že bude o dost víc. Jo, já trefím střechu. Já jsem se přiblížil o další 3, to není úplně jako top strop, ale je to lepší než nic. Pomalinku po lehonku. Kdybych se na tu hranu chtěl trefit, vole, dvakrát za sebou, jak to nikdy neudělám, bych chtěl říct. No, dobrý. Na 9, to je dobrý, 9, hele. To je dobrý, prostě, jako nemáme takový skok, ale, Rady, blížíme se. Jo. Kámo, seš mílovými kroky daleko, vole, bych chtěl říct jenom. No, ale od tebe. No, a od Radyho taky, vole, máš rozdíl 12. Ty kráso, Rady, ty jsi hodně vychytal ten úhel od odrazu. Tak jako, hrajeme to už nějaký rok, jako. Jako pro Radyho prostě platí jiný úhel odrazu než pro mě.
Jakože jste nevychytal. Přesně. No, jako ne tak dobře jako ty. Miluju, kámo, když se mi tam připlete ta krabice, vole, ze sousední uličky najednou. Počkej, já jdu zpátky! Tak a mě teď posune tohle. Jsem se nepodíval na směr. Jasně, skvělý. Skvělý, výborný. Já jsem úplně levej, ale tady. Kámo, to si děláš srandu. Co mám dělat tady? Jo, takhle. What the fuck? Kámo, tak já jsem to dal s odrazem přes vodu a na jedničku a říkám, tak to jsem pán a ono mě to respavlo. No, ta voda tě respavne, bohužel. Tak to nevím, jak se tady trefím, ale... Ty dobrý. Kráso. Co vymýšlíte, hoši? No, snažím se tam trefit ne dva, přes vodu. 2-4, 2-3. Teď už dva, si myslím, že to tak 2-2 možná u tebe. Ah. Ne, tak 2-5. Spojím, že... Fakt? Tam je ta vyšší palisáda totiž. Ty vole, tak to ne. Musíš mířit trošku jakoby víc doprava, doleva, sorry, aby ses odrazil ten rantlík. Krás, tak tohle se bylo těsně. Nakolik, že to máš rady? O, 8. Tak jsem si ti zase vzdálil, ale jsem tam. Nedostal jsem DNF ty prostě. Ty to kámo, Tomáš, to teď je největší smůl. Ty krásu, to není reálný, víš, jak jsem to udělal, Tomáši? Já jsem to prostě napálil a odrazil jsem se od té zadní stěny. Protože tak jsem nechtěl napálil, trefovat jakoby malou. Ale já už nestihnu dát šťouk, že jo? No. Škoda, škoda. Znamená to další DNF, znamená to pravděpodobnou prohru v této mapě, ale... Čupek, dám hole in one teď. Jako v té poslední mapě zdarma? Zdarma? No tak většinou... Tak dej hole in one, tak ukaž ten hole in one. Pojď. Tak je, záleží, jestli to je jakoby hole in one mapa. No právě. No tak jsem dal hole in score one. Hole in score one. Počítáš to, nebo... Já taky skoro hole in one. Hole in score one. Ale až tam budu na 11, tak to bude taky skoro hole in one. No, jako budou tam dvě jedničky, je to vlastně dvojitej hole in one. To jako nebude problém žádnej. Takzvaný prostě jako skoro dvojitej hole in one. Tak. Král golfu se s váma loučí, díky moc. Lepší mrtvej než druhej, no. Tak já se taky loučím. Čau. Navždy.